Dobrý večer, děkujeme, že jste přišli. Sešli jsme se tady dneska v takovém jako dost velkém počtu, tak se omlouváme za ty podmínky, které tady jsou, ale zase to svědčí o tom, že vzácný náš host, pan profesor Stanislav Políbal, je tak jako velké téma, které se vždycky zaslouží velké obecenstvo, takže jsme moc rádi, že jednak pan profesor si našel čas a přišel k nám do Scholastiky tady pohovořit o své práci, která je prostě neustále aktuální i pro současné umění, kontext současné společnosti. A děkujeme vám, že jsme vlastně tenhle společně zahájili v novém školním roce cyklus přednášek, které tady u nás ve Scholastice pro veřejnost pořádáme. Tak vám děkuju za pozornost a ještě teď na začátku nechám nosíce na chviličku, abyste mohl přečíst a potom se teda už budeme věnovat projekci. Já jsem si totiž pro dnešní večer žádnou nějakou písemnou přednášku nepřipravil, ale vycházím z materiálu, který jsem připravil pro komentovanou přednášku v Dobřichovicích, kde se účastním sochařského sympozia, takže tam je u takové té lávky pro pěší, je tam poslední moje plastika realizovaná v kameni, ale já jsem tu kamennou plastiku samozřejmě nemohl realizovat, protože mi je 92 let a nemohl bych prostě sekat do kamene, ale dali mě k dispozici prostě kameníky, kteří prostě podle modelu z roku 68 udělali tuto plastiku a potom jsem měl takovou jako přednášku o své práci. Ale teď bych vám rád přečetl takový dopis, který jsem našel ve své korespondenci s Jindříkem Chalupeckým a který se mi zdá být takový jako velmi výstižný pro moje myšlení. Milý pane Chalupecký, měl jsem možnost přečíst si váš nový závěr v kopii, kterou jste dal Malichovi. Domnívám se, že není dopsán šťastně. Velice souhlasím, pokud dospíváte k tvrzení, že naše současné umění se velmi liší proti umění v ostatních zemích, protože je ponecháno samo sobě. Jde o tu situaci za komunistického režimu. Píšu to roku 75. Je to logické k základní myšlence, pro níž byl článek napsán. A jako takový je tento závěr pro mě a patrně i pro čtenáře přesvědčivý. Co však nechápu, je další pokračování. Za prvé, připouštím, že náboženství ve své dosavadní podobě je rozvráceno a pozbývá významu. Avšak to, že umění posunujete na jeho místo, mě velmi zaráží. Ať si to tvrdíte sám, nebo je to názor obecnější, nesouhlasím. Jak je možné, že umění tady dosud vždycky bylo, i když tu bylo i náboženství, a to nejen katolické, ale římské, řecké, egyptské a tak dále. Jak to, že se tam také umění vešlo, i když tady to náboženství existovalo? Nebo že by se nám tak rozkošatilo, že už může zabrat i prázdný prostor po náboženství? Není mou profesí teoretizovat. Popírám-li však vaše tvrzení, cítím se povinen připojit svoji představu, ať je jakkoliv prostá. Umění pro mě zastává totéž místo jako filozofie.
ač také bezúčelná, poskytuje filozofie a umění všem ostatním lidským činnostem, aby se z nich napájeli. Katalog Sydney Geist, tak, který jsem tehdy dostal do ruky, doprovázející poslední branku s jeho výstavu v Guggenheimu, velice krásně precizuje vývoj tvaru od chlapce s nakloněnou hlavou přes spící můzu k vajíčku. To byla socha pro šlechtce. Branku si dochází zcela svou subjektivní, jakoby bezúčelnou cestou k tvarům, které můžeme označit jako aerodynamické, ačkoliv v této chvíli se lidé ve vzduchu sestřelovali ještě v krásně idiotských fokerech. Promiňte, že tady napadám primitivnost fokerů. Je jistě pravda, že žádný konstruktér nepřišel na aerodynamickou formu tím, že by studoval branku s jeho sochy, ale byli tu před konstruktéry letadel, před raketami do vesmíru, před aerodynamikou. Jeho tušený objev lidem cestujícím dnes v aerodynamických letadlech nebo autech snad už nepřipadá tak divný. Možná, že existuje ještě lepší příklad, ale myslím vždy na tenhle, a to velmi často, a chráním postavení umělce, kterémuž skoro nikdo nerozumí, ani ho neobdivuje, ale který je tu pořád dříve než ti, kterým se dnes všichni koří. Za druhé, umění je tedy druh poznání, a to smysluplné a moderní. Nesouhlasím, když říkáte, že modernost není jeho smyslem. Jako umělec nesnažím se o modernost, protože modernost nemůže být než důsledek něčeho, ale moderní být musí, jinak není. Za třetí, těžko se mi píše o svých věcech. Pochopitelně. Daleko raději je dělám. Ale protože se mi zdá, že je mi jaksi stále nedostatečně rozuměno, musím se i o to pokusit. Tvorba je pro mě jakési zviditelnělé myšlení. Dříve, než jsem to vlastně ani moc nahlas neříkal, protože jsem měl o tom i pochybnosti, zda je to správné, když naše generace vyrostla z velkého obdivu k určitým důsledně výtvarným typům pařížské školy. Na počátku mi však šlo o vyjadřování přepisem, hmotněji, později více imateriálně, a přímo nejčastějším tématem zde byla labilita. Nikdy tedy, ale nikdy ne konec, čili destrukce, konečná destrukce, stav popádu. Nikdy ne začátek, tedy dokonalost a neporušenost, ale pád, tedy něco, co je uprostřed. Tak chvíle, která v sobě zahrnuje obojí. Později dochází k rozšiřování toho druhu. Ale nezdržoval jsem se příliš vysvětlováním. Tvrzení vystřídají otázky, co je odkud a co je kam a co je pevné a co nepevné. Je to tak, či ona svádí to zařadit do kategorie skepse. Není to spíš než skepse tolerance,
že to může být ještě jinak. Na počátku člověk je vždy nakloněn tvrdit, chtějí tolik svá tvrzení nevnucuje. Jak jsem uvítal váš přístup, nemyslím, že se mé poslední věci dají tak jednoduše vyložit těmi prvními. Je tu souvislost, a proto jsem vám také ukázal kresby ze svých začátků, ale tato souvislost je vnitřní. Ale je to konec konců váš článek. Jen jsem chtěl vyložit trochu své stanovisko. Mám sice možnost, aby mé názory byly čteny z mého umění, tedy z připojených reprodukcí, ale kolik je těch, kteří pochopí, jestliže se setkává stále s odlišným výkladem. Nevím, jak na to reagoval pan Chaloupecký, ale ve své knize Nové umění v Čechách, která vyšla po sametové revoluci, tak tady jsem potom našel takovou reakci. Jindřich Chaloupecký tady píše. Nebyli bychom daleko od pravdy, kdybychom jeho umění nazvali filozofickým. Jeho sochy a kresby nejsou téměř nikdy spontánním projevem talentu. Sám napsal ke své výstavě v Římské galerii Malboro. Často se mi zdá, že to, co dělám, mohlo by se také číst, protože jde mi o myšlenky. No, a Luperský dodává, to je jistě nesnadný druh umění, kde jde pořád o to prolnout iracionální rozhodování s výkladnou intuicí a nemusí se to vždycky podařit. Místo plastického zhmotnění myšlenky může vzniknout také její ilustrace a stává se to někdy i kolíbalovi. Tak to je takový závěr a moje předmluva k tomu, teď si můžeme promítnout. Já jenom, protože nevím, do jaké míry je vám známý životopis, tak já jsem nestudoval sochařství, ačkoliv se mu dlouhá desetiletí věnuji. To vzniklo tak, že jsem dělal sochy, které se nedochovaly, jakožto gymnazista, a pracoval jsem na půdě našeho knižovního domu a ukazoval jsem to někdy sochaři Augustinu Hanzlovi, protože já jsem z Ostravy, kde jsem prožil válku a tam jsem prostě tam patří ty moje začátky, ale protože jsem taky vedle toho ilustroval knihy, které jsem měl rád, tak v Domě umění na Černské výstavě roku 1943 vystavili nikoliv mé plastiky, mé pokusy o plastiku, tak abych to řekl, ale pokusy o mé ilustrace. A tím mě doporučili, abych dnes šel studovat grafiku, a tak jsem vystudoval od roku 45 až do roku 51, vystudoval jsem oddělení užité grafiky na UMPRU. A protože se potom v tom po únoru 48 začala činnost komise, která schvalovala do tisku jakékoliv ilustrace, které mě se měly tisknout, a já, ačkoliv jsem ještě žákem UMPRUM, jsem dělal na objednávku na Nakladatelství Vyšehrad knihu
Mickiewiczových balát a romancí, tak tato komise to vyřadila prostě a nešlo to do tisku. Takže jsem odešel studovat scénografii a věnoval jsem se několik let činnosti v různých divadlech, ať už v Ostravě, Opavě nebo v Praze. A teprve, když se vrátila možnost ilustrovat znovu knihy, tak jsem pověsil na hřebík divadelní činnost, to bylo asi roku 57. A protože jsem už od 53. roku žil, uženil jsem se v roku 53 se sochařkou Vlastou Plechatickou, takže jsem od té chvíle taky začal se věnovat sochám. A až do roku 61 jsem ty sochy vlastně dělal s tím si, to tady neuvidíte bohužel, byly to figurální motivy, ale velmi stylizované, protože jsem nestavěl jako můj přátel třeba Zdeněk Palcer, abych jmenoval aspoň jednoho generačního takového sochaře. Nevěnoval jsem se objemu, ale spíš soše, na které nejdůležitější byl obrys. Byl jsem v podstatě vychován Františkem Kovárnou, ovlivněn jeho textem, obdivem k Františku Bílkovi, protože to byly dvě polohy v českém sochařství. František Bílek na jedné straně a Jede Myslbek na druhé straně. Ale vlastně vítězil pořád spíš ta tradice toho Myslbeka. Čili to byla taková ta první perioda figurální a pak jsem teprve přešel ke spolupráci s architekty, začal dělat prostě jak soutěže, tak i realizace. Takže v těch 60. letech vznikla ze spolupráce s architekty moje třeba, já nevím, zeď na Pankráci, která je bohužel zničena z Plejady, že jo, ale je to prostě ve stanici Vyšehrad, že jo. 60 metrů dlouhá zeď, kterou jsem prosadil díky porozumění nakonec i té poroty, která to odsouhlasila. A nebo jsem dělal Plek Belých památník na první vysílání Českého rozhlasu, který v roku, já nevím, ve 20. letech tam odtamtud se poprvé vysílal. A začal jsem vlastně se věnovat své abstraktní takové periodě, která trvá to dnes. A tady vidíme jeden z těch základů. Dobrý, výborný. Děkuji. Tato plastika se jmenuje Křídla a vznikla vlastně v souvislosti se soutěží na výstavu našeho velvyslanectví v Brazílii. Čili a budova byla navržena týmem architektů, který vedl Karel Filzak, ale v tom týmu taky pracoval můj dávný přítel z mládí Jan Šrámek, že jo, manžel Aleny Šrámkové. Byla tady nějaká přednáška, taky myslím, že jo, teda dávno, dneska ještě. Dneska někde jinde. Dneska jinde, tak jsem to poprosil. No, takže toto měla být, byl tam úkol udělat 40 metrů dlouhou zeď, která probíhá tou budovou a plastiku před tou budovou. A já jsem se jako
po několika pokusech došel jsem k tomu, této plastice, která vycházela tak trochu z velmi markantního schodiště, které v té budově prostě souvisela s tím místem, na němž měla stát tato plastika, ale bylo nás asi 10 kolektivů, největší protéže sklízely prostě sklízela dvojice Koblas a Medek, ale neumístili se, čemuž, což vytoval právní projektant té budovy a protestoval proti první ceně, kterou jsem dostal za tuto plastiku a za svoji zeď. A tak zeď ani tato plastika se nerealizovala, ale pro mě to znamenalo začátek cesty, kterou jsem nastoupil. O něco později jsem byl vyzván k, toto je sloup ze fotografie ze zahrady Libereckého nějakého parku, kde probíhaly výstavy Socha a město. A já jsem tam poslal tuto sádru, což je třetinový model pro výstavu Velká Morava na výzdárně Pražského, ne výzdárně, ve Vladislavském sále. Ano, ve Vladislavském sále byla výstava Velké Moravy a byly, na začátku byly tyto části toho sloupu jako jednotlivé elementy prostě nové civilizace a závěr právě tvořilo toto semknutí všech těchto prvků jeden veliký celek jako symbolizující existenci Velké Moravy. Prosím. Vidíte, jak poblíž toho vzniká zase ze čtyř polokoulí taková sestava, že jeden podpírá, jedna polokoule podpírá druhou polokouli. A proto jsem nazval tuto sochu Labil, protože vlastně, když se dalo třeba, když jsem začal pohybovat třeba, nebo dotkl jsem se některé z polokouli, tak dokonce prostě se tak malinko i pohybovali, čili hrozilo to, kdyby se dotkl více zřetelně nějak v té polokouli, tak se to rozpadne všechno. Když spadne jeden, spadnou všechny. A tato myšlenka této ability vlastně otevřela vůbec celou tuhletu cestu mnoha dalším a dalším kompozicím, protože jsem v tom viděl vyjádření té situace, která člověku. Já si vzmu tady takový malý, drobný textík, který jsem napsal pro svoji druhou výstavu, kterou jsem měl ve Špálově galerii. Ne, tak to přečtu. Mezi velkými a malými věcmi je zhoda. Hladiny přehrad přetékají jako sklenice, a lála sopek se valí jako slza. Stejblo, dům, člověk se naklání. Padne? Nepadne? Proto volím rád čtverec, kruh nebo krychlí. Dovolují mi mluvit o slze i lávě zároveň. Není tudíž pro mne tento čtverec jen čtvercem, ani kruh kruhem, ani kruh krychle krychlí. Zdůrazňují to
aby se nezdálo, že tyto čisté tvary mi představují nějaký aktuální výtvarný problém. O ten mi nejde. Vyjádřit bytí, to zvláštní prolnutí určité dokonalosti a nedostatečnosti, to je to, co sleduji. Prosím, to je vlastně jakýsi můj osobní manifest, nebo prostě vyjádření celého mého zaměření. To je to, co sleduji. Co se střídá, mění, roste a chátrá. Co se vychyluje z pravidelnosti. Co nemůže být nikdy ukončeno. A co se neopakuje a co netrvá. Tak. Můžeme pokračovat. Do toho někdy se objevují i takové jakoby konkrétnější situace. Tato plastika se jmenuje terč a jak vidíte, do toho zapřivené plochy, na které prostě je upevněna, se pohybuje malinká kulička, jakoby po ní někdo házel. Jednou prostě jsou to skoby, jednou jsou to, je to klacek, který se do toho zaboří a tak. Protože terč, nebo prostě nejistá situace, nebo prostě tyhle okamžiky jsem já prožíval se svojí generací, protože taková byla doba. Téhož druhu, protože tohle je plastika naopak pevná, plná, jo. Ale dvě polokoule jsou umístěny na desce, jakoby stolu. Ale i tam je ta otázka toho času vyjádřena tím, jak celý okraj té desky je rozežrán korozí. Tedy postupem toho času. Nicméně tato plastika mě otevřela třeba cestu první velké zahraniční výstavě, protože Guggenheimovo muzeum v New Yorku připravovalo výstavu sochařství 20 národů a vyslali také do tehdejšího Československa svého kurátora, který na doporučení Národní galerie obešel asi 20 ateliérů a já jsem líbil s kurátorem, by se líbil teda tento stůl, ale nebylo ještě rozhodnuto, protože o vybrání definitivním výběru té výstavy se rozhodla širší komise v New Yorku. Ovšem, musím se přiznat, že jsem já ani neměl fotografie těchto posledních plastik, takže na poslední chvíli jsem to, mě to vyfotografoval jeden přítel a ještě před momentem jsem to stačil odevzdat panu kurátorovi, jo. Do toho hotelu a odletěl. Nečekal jsem, že budu vybrán, ale já a Karel Malich, jsme byli z českého sochařství vybráni, ačkoliv jsme nebyli takový sochaři školení jako ostatních 18, kteří taky otevřeli dveře svého ateliéru. Tak zaplať pánu za to a navíc se tato plastika ještě byla vybrána do Essenu, do muzea, protože ale zajímavá věc byla, jak jste viděli ten lapír, tak
sochař doprovázející toho pana ředitele muzea Festeru velice doporučoval, aby se vybral ten label. Říkal, tohle je nový princip jako v plastice, to by se mělo ukázat. Ale protože ty polokoule byly v sádře, tak to tam ředitel odmítl a vybral si teda tento stůl s podmínkou, že bude odlit do nějakého koulu, tak byl odlit do hlíku, to mě bylo přístupné svojí cenou a dnes tento hliníkový odlitek mají v Kutné Hoře v Kasku v Jení. Toto je tak trošku zase jiný přístup, kde se prostě několik vrstev neopakuje, ale vytváří v té siluetě potom z boku určitou hmotu, takže proto jsem nazval tuto věc nesouvislá hmota, jo? Protože přece jenom nesouvislá hmota je něco, co je až jakousi krajností. Jo? Když si vzpomenu, že moji přátelé, když viděli, a to ještě byly věci vlastně figurativně, ne takové vlastně abstraktní, jako tato nesouvislá hmota, když viděli mé věci a ty byly vlastně skoro až málem vznášeli do vzduchu, tím, že třeba plastika, třeba žena v pohybu, je tak, název té plastiky, stojí na jedné noze, jenom na špičce své nohy jako tanečnice a celé tělo je ve vzduchu, že tak prostě to bylo pro mé přátelé sochaře úplný, až bych řekl, nesmysl. Ale jako já, který jsem pracoval s tím obrysem, a ten obrys se stal pro mě jako nejzávažnější, tak prostě jsem svým způsobem šel takovou ojedinělou svojí cestou. No, tohle příliš ne. Nebudu z toho číst, je to právě kovárnu v text letišku Bílkovi, který říká, že určitá období jsou dějiná sochařství postavena právě na obrysu. A to, že Kovárna měl pravdu a nebo že jdu správnou cestou, jsem si potvrdil při své návštěvě Řecka. Měl jsem to štěstí, že to byla jakási moje první cesta do zahraničí a k tomu Řecku. A našel jsem tam celou budovu prostě kyklácké kultury, takže tam ostrovů, které pracovaly právě s těmi idoly. Prosím. Toto je socha pro vítr, kdy vlastně se dostává do součástí sochy pouhá čára. Tato čára je samozřejmě drátěna. Později tyto čáry nebudou z drátu, třeba budou z provázku nebo z nich. A tady je to ještě drátěna čára. A srovnal jsem tím ten kontrast mezi tou hmotou a linkou, jako vidíme třeba husté blatrávy. A musím říct, vzpomenout, že jeden z nejdůležitějších vlivů v mém životě představuje
Alexander Calder, protože právě on přišel tehdy s tím, že vlastně socha nestála, ale třeba byla zavěšena na nějakých drátech, jako byly tam samozřejmě i jisté plochy, které prostě pomáhaly v tom závanu vzduchu pohybovat tou sochou, takže on nazval tyto sochy mobil. Ale velmi se to nelíbilo tehdy Mondrianovi, který ho navštívil a říkal, ne, socha prostě nemůže se pohybovat, co je to za pitomost, že jo. Socha je stabilní. Takže on, Alexander Calder, se z toho pobál, jako nevné pobál, ale říkal si, no když stabilní může být taky, že jo, a začal dělat z velkých ploch, které se setkávaly protínavě a uzežely tu stabilitu dokonale. Proto jsem já nazval tu plastiku těch čtyř polokoulí také, nazval jsem ji labil. Není to ani mobil, ani stabil, ale labil. Prosím. A tady jsme u toho, jak jsem vzpomínal v tom dopise tomu Chalupickému, že je to ta situace, ne, že ten soud jak stál, ale ne jak spadl. Je to ta situace právě, kdy se ten pán rodí a kdy je ta mezifáze vlastně zachycena. Ale tato fáze vlastně té destability, nebo stability, jak chcete, je vlastně charakteristickou mojí tématikou, která se pak rozvíjí ještě další. Toto je špatně trošku vidět, to je, jmenuje se to hostinka, je to nakloněná plocha, na které jsou tři předměty, čili něco v té abstraktní plastice zase jakoby malinký návrateček k realitě, jo. Ale ta myšlenka zůstává, že všechno se sune k tomu okamžiku, aby skončilo, aby spadlo a rozbilo se, aby spadlo a přestalo existovat. To je ten obraz toho pocitu, existenciálního mého pocitu, ze kterého se vychází. Toto je papírový pomník, čili veliká plocha, která je rozříznuta, takže prostě se už neudrží v té dokonalosti, té vertikály, ale ohýbá se, ohýbá. Nebo tato trojice, které někdy říkám trojice stí, jsou jako tři životy. Jeden, který se, když si to děláme, rozpůlíme tu podrobně tu plastiku asi tam, kde končí ta podlaha, tak všechny tři začínají stejně. Jo. Ale pak jeden ten prvek se začne ohýbat a vrtí, druhý se stenčí a z ní zůstane z něj jen list a třetí úplně jako je zadušen prostě tím rozteklým věcem. Nebo zde je krychle, která byla samozřejmě normální vertikální poloze s vodorovnou horní plochou a která se tu naklání a taky padává se říct, ale
nemůže spadnout, protože má svoji podporu, tak je tu zachycen ten bezispad a samozřejmě mizející tvar. V roku 68 ovšem jsem dostal takovou zajímavou příležitost dostat se do Francie, protože tam existovala nadace, Karolího nadace, která byla řízena vdovou po prvním maďarském prezidentovi, která žila v obci Valens, je to blízko moře, blízko Antik, kde je Picassovo muzeum, nebo Kant. Samozřejmě je to velice zajímavé místo a byl jsem šťastný, že jsem tam mohl mít aspoň 6 neděl v ateliér, protože než to tam je v tom jaru, tady bylo pražské jaro, a Francie měla své pařížské jaro, které se vyznačovalo revolucí, barikádami, které postavili různý skupiny prostě ve Francii, a ten neklid se šířil po celé zemi a nebylo možné se jako vlastně jenom tak rozhodnout, já pojedu teď do Francie, až když nastal malinko ten klid a člověk je jistotu, že natankuje nějaké stanice a dostane se vůbec do Valens. Takže jsem se tam dostal. Bylo to pro mě zvláštní štěstí, protože to první ráno, kdy jsem se šel přihlásit na policii, tak jsem potkal Marka Šabrara, který se se mnou dal do řeči, kdy jsem mu byl představen. A on projevil úplné zděšení a jako říkal si, vy jste přijel z Prahy, o Praze teďka pořádce jenom Praha. O Praze se všechno teď tady ví, ale tak to už projevil obavy, co bude dál. A přišlo to. Nicméně do konce července jsem tam udělal ještě 7 takových plastik a toto je taky sestava 4 vertikál, z nich jedna se ohýbá a padá. Toto je druhá, zase jde o čtverce, 2 čtverce. Samozřejmě já jsem si mohl opatřit jenom sádru a nějaké dřevo, které jsem našel teda jako v okolí toho ateliéru, nebo když jsem šel někam na procházku, našel jsem materiál, protože je to z nalezených kusů dřeva a ta vlnka neukončeného čtverce je tady vymodelována. A jmenuje se to v určitém okamžiku. No, víte, dělal jsem to vlastně ve chvílích, kdy ve Francouzsku se člověk si přinesl domů francouzské noviny a tam se už referovalo o tom, jak na našich hranicích stojí vojska Varšavského paktu. Takže v určitém okamžiku se něco stane a neukončí. Nebo toto je L, taková dvě horizontálna vertikálna, jehož roh je vystužen z takovou, říkám tomu závěj, ale hmotou. A z toho potom vyrostly další plastiky, které jsem už dělal v Praze, jako tato sedlina.
nebo začátek nebo konec. Je začátek právě ten amorfní pravý roh, ze kterého roste prostě čtverec a jeho diagonály, anebo byly tu na začátku právě ty čisté diagonály a čtverec a proměnilo se to v amorfní směs. Nebo toto je bezvládné tělo listu, něco, tvar, který vysel, který je tu jenom opřen. A toto je po odklopení. Tento válec jsem našel vyhozený za zdí hřbitova už v Praze, za hřbitova svatého Matěje. A přidal jsem k tomu polokouli, která spíš padá a uzavře ten válec. Po odklopení to byla taky ta doba, kterou jsem ji žil. Ale přecházelo to tam ta přerušenost toho děje. Dostávala nejrůznější podoby. Tady dostala podobu šesti obdelníků, z níž šestý skončil. Toto naopak je návrh na plastiku pro náš pavilon do Osaky. A já jsem chtěl tady vyjádřit ten čas, kdy ten sokl, ta hmota toho soklu taje a rozplývá se a na ní jsou symboly jara a podzimu. Poupěte na větvičce a suchého listu. To bylo tam vystaveno v Osadce a zakoupeno Muzeum moderního umění v Soukě. Nebo toto, jeden válec je pevný a druhý je nakloněn a přitahován prostě tím spojujícím drátem a dalšími prostě prvky, jako jsou provázky. A tato věc se jmenuje pouto. A když jsem ho potom mohl v roku 73 vystavit v Miláně, tak tam zůstalo, protože ho zakoupilo Guggenheimovo muzeum do svých sbírek. Takže ani půjčit, když člověk si chce půjčit víc takovou věc, tak je taková věc je skoro nemožná, protože to zní jakési možná i negativum těch zakoupených věcí do muzeí, protože ta muzea to sice vlastní a někdy tomu udělají i slávu člověku, autorovi, že to je tak skvělé muzeum, ale na druhé straně se člověk ptá, no ale uvidí to někdo, je-li to uzavřeno tak často a tak dlouho ve svých depozitách. To je ta otázka jako existence umění dál a dál po letech, po času. Toto je dlouhá taková oblizárna do toho, do rýníku, tak zaražena překážkou, takže se rozlejvá do stran. A to kam není kam. To byla ta situace, kdy řekněme, tady už byl rozpuštěn svaz, vybrán nový svaz, teda
ten, kdo se dostal do toho nového svazu, musel být člen strany, nebo prostě dělat socialistický realismus, ale my, kteří jsme dělali takové věci, které prostě se nesměly vyslovovat, tak jsme si pomohli tak dělat pro sebe do ateliéru. Ale nebylo to špatné, pokud že člověk je ze svého ateliéru vlastně muzeum. A proč ne? Někteří samozřejmě kvůli emigraci, někteří z umělců a odešli, aby mohli vystavovat, aby mohli prodávat, aby mohli se vyvíjet dál. Ale já jsem o emigraci nikdy neuvažoval, protože jsem si říkal, že člověk může udělat jako pokud má ateliér, pokud může existovat, pokud není třeba v žaláři nebo v nemocnici, tak může se vyvíjet dál. Protože to, co chce říct, může říct i za těch podmínek, které jsme tu bohužel měli. A to je taky z té situace takové téma opřená tyč. A jak ta tyč opírá se do té desky, tak vlastně vytváří. Projevuje se to těmi vlnami, tím změnou toho. Nebo to té pády dvě, kdy se utrhne ta kouna a leží na zemi. Jak vidíte, často se teď do té plastiky dostává motiv čáry. Tato linka spojuje to, co leží na zemi, rozlejvá se, a to, co ještě stojí a drží a bude stát, ale jak dlouho. Proto se ta věc jmenuje křehká stabilita. Jo. Taky se stalo, že navštívil tehdy můj ateliér Arturo Schwarz. To byl slavná galerie v Miláně, která taky vlastnila veškerá práva na Marcela Duchampa. A když navštívil můj ateliér, tak samozřejmě měl zájem o mé věci. A já jsem říkal, že už mám, že už plánuji, že už mám nabídku v jiné milánské galerie a že v Miláně bude moje výstava, tak on celý šťastný, že bude mít možnost třeba získat nějaké věci v Miláně, až bude ta výstava v galerii Salona Mučata, tak odcházel a odcházel tak prudce a tak trošku rozhoupal tu vlnu té podlahy, že toto prkno za ním spadlo. Toto je zase jiný případ jako pevného tvaru, který je torzem vlastně a je to torzo prostě pro tu hostinku, řekněme, nebo jakýsi součást té hostinky, která tu hostinku podpírala. Ale mě napadlo, že ty provázky mohou vlastně vytvořit jakoby pokračování, které se neuskutečňuje. Proto se to jmenuje partner.
nebo jiný takový prvek je tak nebo tak. To jsou vlastně trámy z mých beden, lodních beden, v níž odešly moje plastiky na velmi slavnou výstavu v roku 70 v Tokiu. To nemělo nic společného s naším pavilonem v Osace, nebo jak jsem vám tam ukazoval ten bronz. To šlo o to, že Prahou projel jistý japonský kurátor, který připravoval výstavu v Tokiu Between Man and Matter, mezi člověkem a hmotou. A pozval mě, protože já jsem tam poslal hlavně ty věci, které jste viděli jako vzniklé ve Balance, ale bylo jich celkem asi 7 a měl jsem vlastně takovou první příležitost se objevit v takové kamarile budoucích slavných lidí, jako byl Mario Merz a Bruce Nauman a Benone a tak dále, tak dále. A když mi přišly ty věci moje z toho Tokia, tak mě napadlo použít tady ty holé lyžiny z těch beden a jednu pověsit svisle a jednu položit jako vodorovně, protože to mi jako symbolizovalo tu situaci. Dříve jsem stál a teď musím je držet. No, toto jsou 3 zrcadla, která jsou na zdi taky obkreslena tuškou. A jak padalo na ně světlo lampy, tak vlastně vznikaly další 3 deformované obdélníky. A takže najednou hmota, nehmota, jako kresba, a světlo, odlesk, vytvoří jednu. Toto se jmenuje dvojí možnost, protože z jednoho bodu vede čára, niť a rozdvojuje se možnosti symbolizované kruhem a jiné možnosti symbolizované čtvercem. Proto se to jmenují možnost a koupil to muzeum města Paříže. Takže to není nevlastní. Tady je jedna veliká deska nějaké laťovky pokrytá tmelem a dole v její spodní hraně jsou dvě těžké cíny, jsou plné pro použití ve své lárně a vyváželo je to tenionkou šňůrkou a papírkem, samozřejmě, že ten by to nevyvážil, že všechno je zavěšeno prostě na zdi na 2 schovách. Ale tady se mluví o té dvojí možnosti, že tady je třeba i někdy něco malé, maličkého, co tu tíhu vyváží. Nebo toto jsou 3 plány, 3 vlastně plány. Jeden, ze kterého zbyl
kus starého dřeva, které jsem připevnil na ten dutý, na ten průhledný rám. A za ním je celá plocha dopojena tak, že pokračuje za ní ještě další pokračování, z něhož vidíme jenom ten obdélník. Čili otázka času. Jedna, dvě, tři, čtyři. Jak vidíte, linka a ten provázek je začali doprovázet. Skutečně. Vlevo je jenom obdélník nakreslený. Zde je bílý obdélník hmotný a ten příští už jenom představují tři zatloučené hřebíky. Takže co bylo předtím a co přijde potom. Tak, to je asi tak. Máme ještě něco, ale jo, ještě. Jako to je to provázkové období. Dalo by se říct, že i kresby jsem udělal někdy pomocí hřebičku a nití, ale bohužel tady není žádná ilustrace toho. A taky jsou vesměs všechny prostě různě v cizině. Tady zbyla jenom jedna taková mítová kresba, tady myslím taky majetku kresku. Nebo ale toto je prosím pravidlo proměnlivosti, kdy kdy na zemi leží plocha, na které je nakreslený, není to vidět původní obdélník, a pak síto úplně rozbité, odkud vede jedna spojnice k novému obdélníku, který je na stěně, stejně jako od toho rozřezaného tvaru obdélníku, který je v té šikmé desce a je taky propojen na tu kresbu příští na stěně. Pravidlo to výmožnosti. A tuto je ticho potáhne, kdy zavěšena, vlastně je na jednom konci zavěšena tyč obalená kovovým pláštěm, visí na jednom bodě a vlastně na jeho základě roste příští čtverec. Toto je zajímavé proměna. Snad tam byl dříve jedna linka, která spojovala ty horní dvě dřevěný latě, jo. Takže to tvořilo čtverec. Ale zavěšením tou tíhou toho, co bylo tam na té lince zavěšeno, může vzniknout nápověď příštích rychle. Vlastně teď jsme u těch provázkových, tak to je starší časově, to je z roku 70. To jsem dokonce použil nějaké takové vrátka, takže má to, mělo to svůj rám a dva obdélníky. Podél toho jednoho, ten jeden obdélník je vlastně naznačen tou linkou z té niti mezi těma dvěma hřebíky. A ta druhá, tam byla spána, tu jsem jenom do polovičky zakryl a v polovičce jsem nechal ten přerušenou čáru toho špagátu. Něco končí uprostřed, co to bylo. Tohle je ta
tři obdélníky, z nichž třetí vlastně končí a rozpadá se, to je v Gasku. Nebo tohle to má, mají myslím v Rounech a to se, ne, tohle nemají v Rounech, to bylo v majetku, Vancha. Bohužel, jako ta projekce je malinko deformovaná, zúžená. Všechny ty obrázky jsou vlastně, nejsou, nemají normální, jsou zúžené. A to jsou vlastně pokusy o 1, 2, 3, 4, 4, ale ani jeden není první. A toto je taky niť na dřevěné desce, která vychází z jednoho vodního bodu. A je vidět, že obsahuje různé spoje, které přestaly existovat. Proto se ta věc jmenuje sama. Toto už je začátek takové té nové doby, kdy vlastně přestává být tématem ta vlastní otázka toho bytí a okolností bytí. A toto je veliká deska 120 na 120, která je poprvé představuje takovou zvláštní povrchovou úpravu, protože ten tmel jak zasychal a já jsem ho znovu a znovu špachtloval, tak to už ta špachtle vlastně vytvářela na tom ty flíčky a bylo to takzvané první geometrické cvičení, ale tady bych chtěl říct, že to cvičení nesouvisí s fyzickým cvičením tělesným, ale se slovem leso, francouzské slovo, to je prostě úloha cvičení jako ve smyslu úloha domácí cvičení. Prosím, tak. A to se stalo, tady máme jiný takový případ taky, a to se stalo vlastně základem mé aktivity v Berlíně, protože v roku 87 prošel mým ateliérem, z té doby jsou právě ta cvičení, prošel mým ateliérem Dieter Ronte, ředitel Vídeňského muzea, který připravoval výstavu expresiv, čili všechny umělce, kteří v Čechách, na Slovensku nebo v Polsku, Jugoslávii dělali expresivně, tak byli tam pozvaní a já jsem samozřejmě žádnou expresí se nevyjadřoval. Bylo to čistě grafické, geometrické, bez exprese, tak jsem na výstavě nebyl, ale Dieter Ronte mě doporučil na roční stipendium DAAD, Deutsche Akademische Austauschdienst, čili výměna, jako kulturní výměna, tak jsem mohl rok pracovat, i když to nebylo snadné hodně, a půl roku trvalo, než jsem se vůbec nějak jako k tomu dostal, k té výjezdní doložce, a to takovým odfukem, že když jsem se zmínil, že jak nejdelší možnost doložky je, tak oni říkali půl roku, tak jsem říkal, dejte mi to na půl roku. A já
se vrátí a dáte mi to potom na půlci, dáme. Takže jsem ten roční pobyt vlastně získal takovým podfokem, že jsem tam jel na půl roku a opět na půl rok 88 jsem strávil s takovými kompozicemi z překlížky a tlačovek, které jsem tam si kupoval. A to jsou vlastně kresby, které jsem dělal vždycky jenom jako na papíře, taky vzniklo předtím asi stovka těch kresb. Z nich jednoho dne jsem si řekl, co s nimi? No vždyť to jsou vlastně půdorysy. A tím, že jsem různě že ty stěny měly různé výšky, tak tím vlastně vzniká kompozice, které jsem říkal stavba. A toto je stavba číslo 2. Jo. A v těch jsem pak pokračoval a ty potom otevřeli i další možnosti popřít. Tady je třeba stavba číslo 10. To už je prosím jako vlastně na nějaký podlaze muzea ve Vídni, jo. Nebo toto je velká stavba, která skončila v muzeu ve Francii. A to, že jsem ji tam vystavoval. A toto jsou už studie železné, které nedospěly do velikých rozměrů, ale jedna z nich na jízdání pražského hradu, myslím, že tato byla vystavena. Po nich potom přišla velký období, kdy jsem z toho prostoru ustoupil do problému reliefu, kdy ty tvary prostě se drží na ty stěny, ale vytváří tou plasticky těmi různými tvary, jako to je pojednáno černým tmelem a jiné, to je ještě další, Ono to mělo tu výhodu, že ten černý tmel potom přetavování tímto už pachtlí dostal se do takového vysokého lesu. A po nich pak přišly bílé reliéfy, kdy jsem začal používat nejenom tu kresbu, ale i železné prvky, do toho vstoupily. A po nich potřeba nastoupila takové kresby, které prostě mají dřevěné, silné dřevěné laže a ty doplňují vlastně tu kresbu. Takže vlastně kresbou já končím. Kresbou jsem začal jako grafik na uměleckoprůmyslové škole a od plastického projevu teda sochařského prostorového jsem zredukoval vlastně ty věci do jednoho plánu být plastického. Pojď vše. Můžeme se vás zeptat, my jsme z ateliéru fotografie, tak nás zaujalo, jak perfektně a krásně jsou ty vaše sochy vyfocené. Jestli máte někoho stálého, kdo vám to fotí? No,
Víte, měl jsem to štěstí, že jsem se seznámil s Janem Svobodou. Ano, jste to myslel. Jako předtím různě, tak jako jsem se střídali, třeba byl to Zdeňko Fejfár, kdo je třeba fotografoval, ale teprve, když jsem díky přátelům Jana Svobody, a to byl jak Sekal, tak Pásr, Zdeněk, doporučili mě Jana Svobodu a seznámili mě s ním, tak až do své smrti mě fotografoval. A po jeho smrti potom fotografoval Jodas. Jo. On byl sice fotograf spíš portrétů, jo, dělal umělce stejně jako Jaroslav Brabec, jako ateliér, portréty, nebo když byl pražský Jaro, tak fotografoval hudebníky a dirigenty a tak dále. Ale nicméně celý závěr toho na fotografu a dokud žil, tak potom Miroslav Jodas vystřídal Jana Svobodu. Prosím. Možná jestli se vás mohu zeptat na to přátelství s panem Balcerem, protože já jsem možná jako v mých očích, ale mám pocit, že se vaše tvorba a jeho tvorba nějakým dalším způsobem pro mě doplňují. On se hodně věnoval tomu tématu stání sochy a vy tam máte tu labilitu, to padání. Jakým způsobem jestli jste spolu? No tak my jsme se seznámili s Balcerem tím, že on byl členem skupiny Máj, jakože jo, a ty skupiny se začaly spolu tak jako scházet po roku 57, kdy došlo k velké výstavě mladých, jo, celá republika, prostě všichni, kdo prostě byli vybráni tehdy, ať už v krajích, nebo tady v Praze, planetárium jsme to žijovali, jo. Tak tehdy vlastně se ty skupiny dali dohromady, jo. Ať to byla skupina Máj, Trasa, UB12, jo, a další Proměna. A protože Zdeněk Palcer měl nějaký takový nevyhovující ateliér na Vinohradech, jo, tak jsem mu řekl, že by to chtěl vyměnit někdo, koho znám na Letné. Jo. A takže on se přistěhoval do naší blízkosti, protože my jsme měli se ženou ateliér v té ulici od Akademie, jo, nad Královskou obrnou se přišel té ulici. A tak jsme se začali stýkat. Jo. Ale byl to právě on, kdo velice jako dával přednost hmotě. A když přišel ke mně a viděl prostě takové pokusy, ještě teda s těma figurama, že on taky ale dělal důsledně, jako šel tou cestou figurální, kterou deformoval a vymezoval a i abstrahoval. Takže on, těmu to přišlo trošku směšný a já jsem říkal, ne, nezlob se, ale on říkal, podívejte, socha je objem, socha musí být těžká. A já jsem mu otevřel tady tuhle toho Bílka, a teď když je tady světlo, tak si dovolím to přečíst, jo. Protože to je velice krásné.
krásný ten úryvek. Pojem sochy není vždy vázán na objem. Bál se říci, že sama řecká antika byla do své klasické podoby doby mnohem víc obrysová než objemová. Objemovost je tedy dílem pozdní doby, kterou pak popularizuje a rozšiřuje pro příští vývoj spíše antický Řím. Proti pozemštější objemové podobě sochy stojí jen a jen socha zrozená z obrysu. A to je cesta, kterou u nás dovedl jít jediný František Bílek a v této osamocenosti stal se jeho dílo velkým torzem a zůstalo nám navždy skryto a tak dále. Ale on tady říká právě, že to je, že je to právě určitá doba, jo, že nenadarmo rostlo sochařství z obrysu právě v časech s metafyzickou touhou. S metafyzickou touhou. A to je prosím vydáno v Malnesu k roku 41. Byl jsem šťastný, že jsem to mohl mít a mohl polemizovat se Zdeníkem. I když jsme se nerozešli a já ještě za ním jezdil do zdi, tam do toho ateliéru, který on získal po osadce. A já na osadku jsem mohl doporučit, aby tam dělal jistou takovou zeď. Prosím. Mohla bych se zeptat, co vám pomáhlo se soustředit, když jste tvořil? Co vám pomáhlo se soustředit, když jste tvořil? Nevím, jak na to odpovědět. Protože jako soustředění je podstata toho. Když kdo se není schopen soustředit, tak ať toho nechá. V té abstraktní podobě spíš jsem měl, já tomu říkám, vnuknutí, představu, která se vám zrodí v hlavě a pak člověk během práce, během toho kombinování a rozhodování s materiálem přímo dotváří tu věc do toho konce. Aniž bych si imitoval nějakou prezi. Samozřejmě byla taky případ, jako jste viděli to L, že jo? Existovala před tím L kresba, která mi otevřela k tomu cestu. Byl to čistý bílý papír a jenom linka nahoře, linka po straně, a začmáraný roh, jako. Ale to jsou výjimky spíš. Ty kresby, pokud vznikaly, tak vznikaly souběžně a samostatně a vznikalo celý období takzvaných bílých kreseb,
které staví na té velké bílé ploše toho papíru. Ještě ty první kresby nebyly tak úplně bílé, protože jsem si přivezl papír z Prahy v autě a ten byl pěkně žlutý. Ale měl jsem naštěstí přítele v Torině, u něj už jsme spali, než jsme dojeli do jižní Francie, a ten říkal, no nemůžeš na tohle kreslit, jako tady máš. A vytáhl tak pár Fabriano Giotto. Ještě jsem ho koupil teda v Nice, jo. Fabriano Giotto, tam jsem odjel a koupil si ho. Ale později se přestal vyrábět. Ale tam byl zase jiný Fabriano, Rafael. Tak jestli už nemáte žádný dotaz, tak se můžeme rozloučit a rozloučit a my vám děkujeme, protože jsme přišel a měl krásnou přednášku.